Strana 25, cvičení 3, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. Aha, to jsou jednotky objemu, já si k tomu vezmu ještě tu tabulku. Tak se do toho pustíme. 13,50 litru převedeme na nějaké jednotky, kterých je 1350. Co se tady stalo? Desetina čárka se posunula o dvě místa doprava, čili násobili jsme s tém, takže od litrů jsme převedli na jednotku, kterých je stokrát více, takže 10 desetkrát stokrát převedli jsme na centilitry. To samé množství. 13,50 litru, ale tentokrát je těch jednotek 135. Takže jenom o jedno desetinné místo doprava násobili jsme deseti, desetkrát více jednotek a to jsou decilitry. Decilitru A znova... 13,50 litrů, ale pozor, rovná se 0,135 tisícin čeho. Takže jeden, tady máme desetin, jeden, dva, dělili jsme s tém, čili jednotka, která je stokrát větší, jejich stokrát méně, a to jsou hektolitry. Ano, takhle. Takže tady jsou hektolitry. A stále 13,50 litrů na 13 500 čeho? To je 1, 2, 3 nuly doprava, to znamená tisíckrát více, tisíckrát menší tady až na mililitry. Tak, to jsme společně vyřešili, doufejme, že dobře první sloupeček a teďka půjdeme společně na ten druhý. Tak, 0,6 hektolitrů rovná se 6 čeho. Takže 1, 0, 2, 0, násobili jsme s to znamená 100 krát menší jednotky, to znamená 6 litrů. Tak, ale pozor, 0,6 setin litru, ne litru, a 6. Takže co je 100x? 10x 100x, 100x víc je centilitru, jsou menší. Centilitry. A teďka to samé množství, 0,6 setin litru 60. Takže to je jedna, druhá a ještě vlastně třetí nula. Takže tisíckrát, takže až semhle, tak to je 60 mililitrů a 0,6 litru na 0,6. Hele, teď to je to samý. Akorát tady je připsaná nula. To je nějaký chyták. Tak, bezva. Tak, Bčko máme společně vyřešené progumuju tabulku, posunuji nahoru, no a C zkuste, zkuste sami. Přerušte si na chvíli video. Tak čemu jste došli? Decilitry, desetkrát víc, takže tady centilitrů jsou menší, tak decilitry a stokrát víc, takže šup, šup na mililitry. Centilitry a jejich 51 potom převedených, takže to jsou zase mililitry. A hektolitry, takhle, tak to jsou litry. Tak, tabulku schováme, podíváme se na řešení. Tak a já si myslím, že to máme správně. Máte to i vy takhle? I vy jste to takhle převedli? Bezvadný. Tohle je trošku náročnější cvičení, ale za pomocí té tabulky se to řešit dá.